nejčastější opad z auta má tři výjimečky než auta, ale kdyby to nevedu ty. Důvodím, že to bude lepší. Tato. Já se si už právě sedí, vej? Z toho králu, tak jsme jí. Mám ještě dům celý. Tady jdu můžu. Jdu na radši. Dám to zpět. To si zvezmíč, je tady. Asi počkej, že nejdeš. Já musím jít tam, jak umutil se to. A Dang it, but
Blízko. Nevím. Pětka je pomáhá. Ne. To má něco to udělat, to trvá. To trvá hodinu, je napsaný, přesně. To je hodinu, je hodinu to jde. No dá, musím se jen. Ty se sednu. To je vždycky odpočné. Když se sednu, až tak dlouho. Teď měl jít. Já ne, řekni mi, jak to bude. Proč?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel. All doors will open before you. Ach jo, počtím si začát něco, babko. Když já táček, ty začneš hned mluvit, babko. Já natáčím, vy to mluvíte. Já se zrobiju. Bože, já můžu, když to mám vydat tak, aby je slyšeli jenom ty lidi, kteří je znají. Kteří neznají. To seš ty, babko, a dědek. Otřevný. Když já táčím něco, tak ne, mluvit. To je jediné, co já stáhne. Tady jsem skončil. Jej, ten je musel teď vydržet. Tak to je ten bok A nebo B. Teď jsem zrovna, jak je to. S in peace. Můžu určitě. Slyšíš ty kříže, můžu něco vytíst. No konečně. Můžu si mi to teď dřív. Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I look like the killer. As would I. The preacher asked us not to. You look like you've seen a ghost. They'll tell you it's science. It's not. They were waiting for us in this place. They're in my blood if they want to get out. What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! You like to watch? It's sick. You're sick. Yeah, I'm sick, I'm sorry. With the boss, we didn't see. We should have both lost our treasure. Yeah. Where's the boss there? What's the going to do? Když se nejen nojář, tak musím ho si komentovat. Tam dole nejhorší pasáž. Já se tady si pojdu. Já se zde pro B. Aha. Já se boku A. Ačkoliv dole tohle Bčko. You, Hudson, wait until I finish. But I saved some for you.
Just wait. Buď ale, po výbor dnes. Já nám chybě. Oh shit, něco z toho pokube. Já jsem bugulá. Můžete, to je skvělý. A co je co? Tam je už nám pusím postejí. To je nová tady, je to nová? Ne.
tak je věci věcí. Jigo je škodný. Jo, může se to pípat. Slykáš. No, nevíš. Nejde nic, co? Já, až teď se dělají. That's not easy, there you go. Nice and last then. Oh, you could go do anything, I don't know. Ježíš.
to si píkáme tvoj. Můj napřed je totální. Rozprk, no tak to si děláš, ne, rozprk. Made us wish! You pushed!
pokazat baterky. Zutkáme. Kde je baterka? Vyšla já, že je no a já jsem to přišel kam. Tomu zase mám jít důl. Taky lidé jako důl dáčí. Důl v dětku a i pak půjde. Kurva, já jdu domů zahadu. Kámo, tak jestli to hajdu. Vážně, co je tak? To je tak nějaký, kurva se jezda. Ne, to je ten výště, že jízdí, že? Ale výjdu. Můžu se spát ven, protože už jdu venek. Tomorrow is...